Dobrý den, vítám vás u tohle videa. Tentokrát se budeme bavit o grabování videa. Grabování je taková ta činnost, kdy se snažíte zachytit nějaký zdroj videa. Třeba si chcete uložit vaši hru z herní konzole, nebo třeba z nějaký videokamery, z fotoaparátu. Takže v mém případě mám tady nějakou kameru, třeba teďka zrovna, co snímá tenhle ten obraz jakoby mě, a potřebuji ten obraz, to video převést v reálném čase do počítače. Takže potřebuji nějakou takovouhle kartu. Ta karta nemusí vypadat v tomhle provedení jako USB, může to být normálně karta dovnitř do počítače jako interní. Nicméně v mém případě jde o takovouhle, řekněme, USB flešku. Co já vlastně od toho grabování potřebuju? Ten foťák, kterým nahrávám tohleto video, má 4K rozlišení, takže já potřebuju ideálně, a tak už takový nějaký zvyk těch kvalit videí na internetu, aby to mělo nějaký srovnatelné rozlišení, právě ideálně 4K. Takže já potřebuju nějakou takovouhle kartu, flešku, která mě bude nahrávat 4K obraz minimálně při 30 snímcích za sekundu. Zároveň teda tím pádem budu moct ten fotoaparát používat i jako webkameru, což teďka vlastně jakoby činím. A samozřejmě potřebuji, aby se ta karta dala připojit přes HDMI konektor, který ten foťák nebo ta kamera má v sobě. Ideálně, když to nemá ani žádný ovladač, že to zkrátka připojíte do toho počítače a chová se to jako webová kamera, nebo se to třeba chová jakoby nějaký vstupní zařízení, v mém případě v nějakým OBS softwaru, který zpracovává video. Když se podívám na trh, tak na trhu zjistím, že jsou nějaké tyhle ty zařízení, které jsou přes USB, anebo můžou být teda i ty interní karty. No, cenově to není úplně levná věc. Když se na to podíváte, tak nejlíp tady vychází tahle ta karta Elgato, jsou to ceníky z Alzy, a 4K rozlišení 30 snímků za sekundu bude mě to ukládat a bude to stát asi 2800. No, nebyl jsem úplně smířený s tou cenou, podíval jsem se na AliExpress. Na AliExpressu jsem našel kartu, která má taky 4K rozlišení, taky nahrává 30 snímků za sekundu. A když se na to podívám, tak cena té karty je tady 8800. A když si to koupíte zase v nějaký dobrý datum, jako třeba já, tak vás to vyjde na 667 korun. Což je jako v porovnání s těch 2800 nebo 700 velký rozdíl. Já vám tady ukážu, že tu kartu tady opravdu jako mám, že nekecám. Na druhou stranu já ji mám teďka jakoby v ruce a druhou kartu mám strčenou teďka v notebooku a zachytává tohleto video, který teďka nahrávám přes tuhletu kameru. Koupil jsem si dvě právě tyhle ty karty kvůli tomu, že tak jak to skoro na tom obrázku, že jedním bych chtěl potom nahrávat kameru třeba, která jde na mě, a druhou přes to druhý USB, přes tu druhou flešku, řekněme, budu zachytávat video třeba, který zachycuje stůl nebo to, co se děje na stole, kdyby třeba chtěl nějakou recenzi dělat. Co se týče těch parametrů, tak fakt úplně všechno v pohodě, používám to na všechny tyhle videa, 4K při 30 snímcích za sekundu, nepotřebuje ovladač. I trošku jsem chtěl vyzkoušet, jestli může být do těch notebooků strčených těch flešek v úzovkách několik, může. Tady se udělá link 1, pak se udělá link 2 a není problém si potom v tom OBS softwaru nebo v něčem jiným, může to být konec konců i ten software kamera, který je ve Windows, přepínat ty zařízení a chová se to potom jako nějaká drahá webová kamera. A tady je samozřejmě jenom takovýto srovnání 667 Kč versus 2800. Když si koupíte dva kusy, jako třeba já, tak je to samozřejmě velká úspora. Možná říkáte, že o tom řeknu něco víc, ale ono vlastně o tom není víc co říkat. Koupíte si tady tohleto, strčíte si to do vašeho počítače, notebooku, a koupíte si kabel, který má mini HDMI konektor, aby se dalo připojit do foťáku vašeho nebo kamery a můžete zaznamenávat obraz a mít kvalitu takovou, jako teďka tady vidíte, když koukáte na mě. Takže doporučuji tenhle ten výrobek, klidně si ho kupte, jsem s tím fakt spokojený. Někdo třeba v těch recenzích nebo v těch forech řešil, jestli to zahřívá. Zahřívá se to, ale nemyslím si, že by se ten originální nezahříval podobně tak. Klidně tady nahrávám několik hodin a funguje to spolehlivě, takže za mě dobrý a doporučuji i vám. Mějte se hezky a zase někdy nashledanou.